zahájím dnešní besedu Studia 27, což je projekt Fokusu Praha, podpořený norskými fondy, to musím říct. A naším dnešním hostem je Leila Abbásová. Velice vás vítám. Děkuji. A moderovat budeme tentokrát v tvůrčím duu Tomáš Vaněk, Michal Kašpar. My jsme si tak říkali s Tomášem na začátku, že bychom třeba si tady povídali jenom sami dva. A kdybyste náhodou měla nějaký důvod nepřijít a případně vás taky, když už byste tady byla, taky nepustit ke slovu, ale takhle bláznivý asi nechceme být. Takže se vás zeptám na to, co nějak nás teďka propojuje, že my jsme tady s Tomášem v roli moderátorů a vy máte s moderováním velice hluboké zkušenosti. Jestli byste mohla nějak začít povídat o tom, jak jste se k tomu moderování dostala, co nejzajímavějšího jste v té branži zažila a tak. No tak v první řadě já vám děkuji za pozvání. Dobrý večer, přátelé. A plynule teda navážu odpovědi na vaši otázku. Já jsem teda nikdy neměla žádnou intenci stát se moderátorkou a nikdy jsem ani nepřemýšlela nad tím, že jakýsi povolání moderátorky existuje. A dostala jsem se k tomu úplně náhodně někdy v 18 letech, kdy za mnou tehdy přišel člověk, který mě znal, a byl to tady dlouho žijící Černoch, který pracoval v podniku, kde jsem pracovala já taky v Radosti v té době, a který mi řekl, že tehdejší televize Galaxie z Hradce Králové schání moderátora na tehdejší mutaci MTV. A že dělají casting, jestli bych na to nechtěla dorazit. A já jsem na něj koukala blázen a říkám, že jako, jak to vůbec, jsme se ani moc neznali, ještě to byla další věc. Takže jsem říkala, jako, že nemám vůbec představu, proč mi to říká. A seděla jsem před stolu a střih záběr, běhala nějaká doba a já jsem potkala mýho kamaráda asi po měsíci a půl, myšlence taky jako já, a on mi říká, hele, já akorát teď narazím na nějaký casting. A já říkám, povědej na co? A on říká, mě hledají nějakého moderátora na MTV. A já jsem říkala, počkej, to už bylo, to je měsíc zpátky. A on mi říká, ne, hele, jako to prostě jako teď běží, oni ještě asi nikoho nemají. A říkám, tak good luck, jako přeji, aby to vyšlo. No a zase uběhla nějaká doba a asi po měsíci dvou mi volal znova ten člověk, tehdy Richard, co mě oslovil poprvé a říká mi, prosím tě, hele, oni pořád nikoho nenašli. Prý hledali i na Slovensku a ten casting se kolem nás doba. Tak jestli tam fakt teda nechceš jít. A já jsem říkala, to už je opravdu jako divný, tak to už tady ke mně na potřetí, to už má určitě nějaký kosmický význam. Tak jsem teda sebrala veškerou svou odvahu a dorazila jsem na místo, kde jsem dle svého názoru se viděla úplnýho vola, ale jako úplnýho. Takový ten model, jako když vylezete ven a teď si jenom to vzpomenete a úplně sám kousne žaludek. A zase se vám kousne, když se na to vzpomenete, a já si jenom pamatuju, jak jsem vyšla ven a přímo proti mě byla nějaký non-stop a já jsem takhle rovně došla na panáka vodky a zase jsem vytvořila zpátky a šla jsem se zahrabat někam pod zem, protože jsem se dle mého názoru strašně strapnila. Nicméně to evidentně zabralo, protože mi teda zavolali asi za měsíc a říkali mi, že jsem to dostala a začala jsem teda dělat tehda tu mutaci vlastně jedinou do té doby, nebo od té doby, nebo do té doby byla, nebo do dnešní doby tu jedinou, která tady toho MTV byla. Tak to teda u mě začalo, byla jsem to asi rok, pak jsem přišla na TV3 tehdejší, jsem dělala reportáže z klubů a pak jsem začala dělat vlastně na Očku, hnedka od začátku, asi po půl roce to spustili a tam jsem teda od nějakých moderování hitparád skončila autorský hitparády, nebo respektive dělala jsem si scénáře, dramaturgii, pak jsem si tam udělala vlastní pořad. A nebo respektive oceňování nových kapel, no pak to tak mě vytáhli do Big Brothera a z Big Brothera jsem šla sama doma a sama doma potom na úřad vlády a z úřadu vlády na TV5 a na Barandov a tak nějak vedle toho se teda toho živím vyložení moderování eventů, což je moje na poslední 10 let opravdu jako gro, co mě živí, protože televize mě nikdy neživily. To je taková jako
velkolepá představa o tom, že televize živí většinu moderátorů, není to pravda, to vás jako ukáže a dávám prostor prostě pro to, abyste v lepším případě mohli dostat práci vedle, což teda zakouká, mně se poměrně daří. Asi i tím, že teda jsem tady v Čechách jediná černá holka, kde to poměrně hraje do karet. A poslední dobou je to i daný tím, že teda moderuju v angličtině a moderuju posledních jako 5 let a teď už je to 90% mé práce, jezdím do zahraničí, moderuju v angličtině, takže musím říct, že jsem za to ráda, protože především ten přístup a taky i finanční prostředky jsou někde trošku jinde, než jsem v Čechách. Takže tak. Tak vyčerpávající doufám. Trošku životopis. To nevadí. Já bych se zeptal ještě, vy jste to tak jako zahrála do auta a mě by zajímalo, jaká byla ta první zkušenost na tom castingu. Jako. No já myslím, že to je dobrý, že člověk ty špatné zkušenosti a vzpomínky vytěsňuje, že? Takže já si to na neštěstí nebo naštěstí moc nepamatuju. Ale já si jako vybavuju, že samozřejmě po mně chtěli nějaký úvod něčeho času. A chtěli to po mně normálně, pak nenormálně, což jsem si úplně nedokázala představit, co po mně chtějí, tak jsem to vzala v takové bláznivé formě. Udělala jsem to tak dokonale bláznivě, že jsem právě byla zralá na to, aby potom někam odvezli rovnou. Což se teda neodehrálo, ale já si, no prostě to bylo strašně krátký, jako mi to přišlo, anebo jsem tam možná byla hrozně dlouho, ale jako můj pocit z toho bylo, že jsem tam byla, jako přišel, dělal jsem vola a odešel, jako, takovýhle pocit. Tak takovýhle přijímací pohovory asi zažil kdekdo z nás. Tomáš o tom má taky svoji zkušenost, ale nebo chtěl bys si se s námi podělit o ní? No, tak já jsem ale nikdy nebyl přijatý. Takže jsem měl asi lepší intuici na to, jak jsem tam zapůsobil. A mě by možná zajímalo, já se na to ptám často lidí, ale oni většinou nevědí, o čem mluvím. Jako nakolik věříte na ty znamení, že to fakt chtělo od toho okolí to říct 3krát, aby vůbec to nějak vám jako dolehlo, nebo jestli od té doby se tomu věnujete víc, že když je nějaké znamení, že to... Ne, já mám jako takový zvláštní povahový rys, který naštěstí věkem už dokážu jako detekovat. A to je to, že mám poměrně dobrou intuici, ale úplně jako opravdu zákonitě si ji neřídím. A nevím proč to tak mám, ale já prostě vlastně v momentě, kdy jednám svévolně, bez toho aniž bych zapla mozek, tak mi to všechno funguje a v momentě, kdy ho zapnu, tak jsem úplně v řiti. Ale jakože celkově tak nějak jako ve všem, jo? To znamená, že třeba si řeknu tak, dostanu se z bodu A do bodu B a intuitivně vím, že se tam dostanu tudy a v momentě, kdy si řeknu, ale sakra Lejlo, to je nějaký divný, tak už jsem na druhé straně Prahy. Ale mám to krásně vypočítaný, prostě všechno funguje. Nicméně, a jako celkově ta intuice, já se možná jako bojím věřit tomu, že bych mohla mít intuitivně pravdu. Že bych mohla jako vědět. Tak já. To je zajímavé. To je už taková jako ponor trochu do mysli, i když to vypadá vlastně, že se jenom procházíme, tak to nás určitě bude ještě zajímat, tyhle ty pocity, jestli se troufnete je s nimi jít na to. Jo, já se ho mám dobře analyzovat. Ty otázky, jestli s tím něco dělám, to už se potom ale neptejte, když tak. A nějaký ty znamení, jak říkal Tomáš, něco takového k vám někdy promlouvá? Nebo? Tak jako ke mně úplně nikdo nepromlouvá, naštěstí to ne, ale jako ve znamení musím říct, že já tu intuici hodně využívám v Africe, to teda musím přiznat, že jo, že tam nějak přirozeně jsem ve mně otevírá úplně jiný segment mý přirozenosti. A jsem za to ráda, ale možná právě protože vím, že není úplně kompatibilní s tím světem a životem, který žiju tady, tak se ho asi přirozeně snažím potlačovat, protože mám pocit, že bych narazila, nebo by mě to možná mohlo víc bolet, než by bylo zdravé. A když bych teda to otevřela na plný pecky a nedopadlo to, nebo bych se otevřela úplně, takže pro mě vlastně taková ta, a samozřejmě ještě další věci, že já mám jako striktně v sobě někde věčné oddělení, že žiju teda ten svět té mediální lady v uvozovkách, která má jakýsi obraz v těch médiích a jak si tam funguje, kterou já tak jako vždycky s pozdviženým obočím sleduju, co dělá, jak se má, co se o ní píše. A pak je teda ta Lejla druhá, která bydlí v těch Belích a má toho malého kluka, jezdí si do té Afriky.
a žije úplně diametrálně odlišný život. A v ten moment prostě především v té Africe funguji asi v tom nejpřirozenějším módu, který mě je vlastní. Ale který teda přiznávám opravdu, jako není slučitelný úplně přesně s tím životem, především profesním, který žiju tady. Já bych ještě k tomu moderování, když jste říkal, že vám bylo 18, když vlastně vás oslovili pro ten casting do MTV, sledoval jste tehdy MTV? Ne. Já jsem, televizi jsme měli, to jsme měli, ale vzhledem tomu, že to byla první mutace MTV, tak v té době to běželo akorát na placených kanálech a ty jsme teda neměli. Takže a vzhledem tomu, že já doteďka teda mám velký problém s tím se vidět v jakýkoliv podobě, ať už vyfocený nebo nějaký jako pohyblivým obrázku, tak jsem se ani potom nesledovala. Takže jsem vlastně MTV pořád nikdy neviděla, když to shrnu. Možná teď, když vyrazím, nebo když teda se pohybuju po hotelích, když jako někde něco dělám, tak jako zapnu, aby tam byla nějaká kulisa, jakože zvuk, takže jo. Ale především já teda musím přiznat, že MTV vnímám jako fenomén, který diametrálně odlišuje dobu před a po, především v tom popkulturním světě a to ve všech aspektech. A to myslím nejenom tom kulturním, ale ekonomickým a já nevím, jako s dopadem prostě i na nějakou jako sociální stratifikaci v naší společnosti, protože třeba když bych to měla jako stáhnout na sebe, tak já jsem, když jsem vyrůstala, tak vždycky jsem říkala a říkám, že největší nadávka v té době si byla seš negre. A velmi výhodný pro mě bylo, že já jsem vypadala jako cikáně, takže jako, když jsem se mohla začlenit do té romské společnosti, tak jsem věděla, že jsem safe. No a dneska prostě díky právě MTV a díky ale té negativní masáži vůči Romákům je největší nadávka seš cikán. A vlastně ten niga je prostě nejvíc cool a všichni zlížejí ke všem raperům a podobně. Takže, a to si myslím, že je velká zásluha právě MTV a vlastně tohohle pop světa, který k nám přichází formou videoklipů a toho MTV potažně. Jste zmínila taky Očko. Já vím, že nechci nějak rozebírat prostě vyloženě mediální scénu, ale zajímalo by mě, je třeba ten program jako sledovanější nebo stejně sledovaný, nebo jak to, víte o tom něco takhle? No já musím říct, že to je úplně to samé, já jsem Očko nikdy moc nesledovala, protože jsem ho nenaladila úplně v té době, kdy jsem tam byla. Ale to málo, co jsem dosledovala, tak mě to až překvapovalo, jak ta generace vlastně o tom ví. A skoro jsem teď, ne, že bych nechtěla jezdit hromadou dopravu, ale jsem o tom bavila, já pevně blbý ve Kberích, což není úplně tak jako v rádiu s městským hromadou dopravy, takže se do metra dostanu jako málo kdy, ale když můžu, tak vždycky jo. Tak jsem skoro okolností se před měsícem jela metrem a tam mě zastavila nějaká holčina a říká, já jsem viděla vás jako ve vagónu, tak jsem si k vám sedla, já jsem na vás vyrůstala u nás v Třebíči, prostě když jsme si koukali na Očko a já jsem si říkala, Kriste, pane, tak vyrůstala, tak to zaprvé. No a já mě to jako rozlíčí, říkám, tak druhá věc, dobrý, tak bude si metr, to mi trošku zvedlo jako náladu. Ale prostě v té době musím říct, že tady nebyla vlastně žádná hudební televize, jak byla sledovaná dost. Teď přiznám se, co poslouchám z okolí, tak si myslím, že to Očko jde asi trošku dolů. Jak, jo, děkuji. Já bych se zeptal zase tak debilně hlubokомyslně, že jsem přemýšlel, my jsme s Michalem psali knížku, co jsme nám chtěli přinést, zapomněli jsme ji a přinesli ji jindy, ale jeden vlastně z hrdinů našich příběhů se dostal do Afriky, byl na zasvěcení u šamana a pak když se vrátil sem, tak začal jednat podivně, měl pocit, že to zasvěcení ho nějak proměnilo, slyšel třeba hlasy a tak, což my s Michalem třeba neslyšíme, ale to se nedá nic dělat. Nebyli jsme zasvěceni. A tak jsem se chtěl zeptat, jestli ta společnost v Africe je hodně, jste říkal, že vlastně tam přecházíte do takového intuitivního módu a tady je to spíš takový jako strukturovanější, jestli, jak to říct, teď nevím, jestli mám sformulovat otázku, jestli jsem už neodpověděl. Jak to vlastně... Mimochodem můj problém, tak já si vždycky odpovím. Jestli tam vnímám tu společnost, že je jinak. No samozřejmě, že jo, protože prostě ta Afrika v tom špatném i dobrém je, dejme tomu v lepším případě o 50, horším o 100 let někde jinde. Je to samozřejmě hodně odlišný město od vesnice, jako odlišuje se město a vesnice, samozřejmě taky stát od státu, protože my tu Afriku vnímáme pořád jako homogenní, prostě nestrukturovanou společnost, ale prostě samozřejmě východní Afrika je úplně něco jiného než západní a jižní a střední a tak dále.
ale kdybych to vzala tak nějak plošně, tak samozřejmě ta naše společnost je čistě individualistická, prostě, která je postavená na výkonu, na jedinci, prostě na tom efektu a efektnosti a efektivnosti, ale ta společnost africká je čistě prostě kolektivní, vzhledem k tomu, že tam nefunguje prostě sociální stát, neexistuje tam prostě podpora jedince z podstaty věci, tak fungují opravdu prostě přirozeně komunitně a už jenom z tohohle důvodu prostě ta společnost musí přemýšlet v intenzích jako pospolitosti, jako vlastně i té intuice, i toho schopnost se naladit na druhého, přemýšlet tím, že když udělám A, tak jako na to prostě bude reagovat 10 lidí a nejenom moje ego. Takže prostě jo, ta společnost tam úplně někde jinde a já jsem vzhledem tomu, že jsem tam přijela vlastně poměrně, ne ani tak mladá, ale myslím si, že naivní dost, teda určitě, tak jsem dostala docela slušnou těvku, která mi otevřela oči především právě směrem ke mně, jo, protože já jsem, musím říct, vlastně prvních jako x let, když jsem se vždycky vrátila zpátky, tak mi strašně dlouho trvalo, než jsem se dokázala srovnat zase s tím během tady toho českého nebo evropského světa a ten první návrat byl opravdu vyloženě blbej. To musím říct, že jsem si až vlastně zpětně třeba po půl roce nebo po roce uvědomila, že mi trvalo dejme tomu 3 měsíce, když jsem se nějak jako srovnala. Já jsem nebyla vůbec schopná přijmout tady ten model toho, jakože se všichni starají, akorát jsem o sebe, všechno je to lásko jsem a tamhle to a baby a tohle a tak já ještě žiju v tom úplně poznatkovém světě, takže tam je to všechno násobený oproti tomu normálu. No a tak už mi to bohužel nedělá problém vůbec žádný, což nevím, jako o čem to svědčí. Nicméně jako přechod už i ten samozřejmě, že se nelítá 2 dny, ale lítá se 8 hodin a ta společnost samozřejmě tam se mění podstatně rychlejš než my tady, prostě ten rok africký je u nás 10 let tady, možná i víc. Takže oni běží k té globální a multikulturní a mediálně zmapovaný a facebookový a společnosti jako daleko mílovějšími kroky než my. A je to tam daleko zřetelnější a zřejmější, takže prostě za těch 16-17 let, co já tam aktivně jezdím, ta společnost je úplně jinde, prostě úplně opravdu jinde. Myslíte, že se tam jako začínají podobat taky tady tý strukturované? Oni by chtěli, ale nemají ten základ. A to je ten, my jsme shodou okolností zrovna teď ti, kteří tam jezdíme poměrně dlouho a jezdíme do těch oblastí, kam jezdíme, jsme se setkali nedávno a bavili jsme se o tom, že vlastně ta Afrika, kterou známe, a to říkám ještě lidi, se kterými jsem se bavila, tam jezdí podstatně díl než já, a úplně do jiných zase částí, tak se ubírá krokama, které se nám nelíbí, ale které jsou naprosto neodvratitelné. Prostě díky tomu, že ta společnost je právě spojená především mediálně, především prostě internetem a všema těma Facebookama, tak je těžký po těch lidech chtít, co se mimochodem děje teď samozřejmě aktuálně v Evropě, že migrační vlna, prostě chtějí logicky to, co vyvíjí v těch médiích, prostě nepochopí, že zatím stojí jako velký úsilí každého z nás. Já jsem pro 90% lidí chodící pokladnička, která si prostě akorát dojde do toho bankomatu a vybere si peníze a nepřemýšlí nad tím, že mě to stojí to úsilí, že já musím pracovat taky, že to jako je mě usebrání časový i finanční, abych mohla dělat to, co dělám. Ale jako je to prostě jako nelze se jim divit. Je to výsledek prostě toho, jak ta společnost jako běží rychle dopředu. Plus samozřejmě další věc, že se o to výrazně snaží místní nomenklatury, který prostě podporují prostě investice momentálně Číny především, která na rozdíl od jiných velmocí se neptá na lidská práva a neptá se na politická uspořádání dotyčných zemí, prostě pro mě to jsou akorát potenciální zdroje nerostných a jiných surovin, takže prostě do toho lejou prachy a dělají se tam v podstatě jako takový detašovaný hnízda pro svoje lidi jednou. A Čína teda velmi výrazně, alespoň v té východní Africe, změnila ráz jako nejenom krajiny, ale díky tomu té společnosti, protože prostě si vemte, že já, když jsem jezdila po svých projektech, tak mi na začátku trvalo prostě se na východ země dostat prostě za den a půl a to autem a musela jsem přemýšlet, jako kolik pneumatiky já musím vzít sebou, aby jsme prostě dořezali prostě aspoň za ten den, ale za 2 a museli jsme mít vymyšlený jako prostě přespání, teď sednete na autobus a jste tam prostě za 6 hodin. A protože tam je cesta a ty lidi to mají naservírovaný za ani ne 10 let, prostě 15 let. A najednou se vám tam řeší věci jako intermarriages a prostě věci, které byly do té doby nemyslitelné, prostě, protože a to jsou prostě všechno, to je strašně zajímavé to sledovat, když to máte jako andragogik, mě to hrozně zajímalo, kdybych bývala byla studovala.
což jsem nebývale nestudovala. Takže tak je to zajímavé, protože tam je to všechno zhuštěný a strašně zrychlený. Já jsem nerozuměl tomu anglickému slovu, který se používá. A já jsem nepamatuji, který jsem použila. Nikdo to už, co jsem to řekla? Já jsem přiznám, že jsem taky nerozuměl. No vidíte. Inter? Jo, jakoby sňatky mezi kmeny, jakože, nebo respektive tam já jsem intertribes. To znamená jakoby sňatky ne mezi kmenovými příslušníky, ale prostě mezi různými kmeny, co se dřív neexistovalo, protože vlastně jedna z těch vůbec jakoby celkových historických problémů Afriky je kmenová příslušnost. To jsou všechny ty války a bojůvky a opravdu reální problémy. A vždycky, když se změní prezident, tak se vždycky vyčistí vláda prostě od toho kmenem bývalého prezidenta, ať už pokojnou nebo nepokojnou cestou. No a samozřejmě v Africe, která nefunguje, jak jsem říkala, na tom principu toho individuálního přístupu, tak první otázka je první, jak se jmenuješ, druhá je, do kterého kostela chodíš a třetí je, jaký seš kmen. A podle toho se přijímají lidi prostě na místa, proč bych měla podporovat samozřejmě někoho tamhle, jako když můžu podpořit svého kluka z vesnice, že? Ale to dělá dobře, ale také jako obrovský problémy. A teď ale paradoxně díky vlastně tomu, že ta společnost se hodně urbanizuje, jak jsem říkala, v důsledku všech těch věcí, tak se právě v Nairobi v roce 2011 na Tuli se dělalo sčítání lidu. A přinesl to jako strašně zajímavý problém a to, že se řešily formuláře a v těch formulářích byla kolonka právě kmenová příslušnost. A vzhledem k tomu, že se k tomu měl přihlásit vlastně úplně každý, včetně dětí, myslím, že opravdu i těch ročních, jako čerstvě narozených, tak konkrétně ty lidi z města začali strašně vybouřit, vyvolalo to ve finále jako obrovskou politickou debatu. A to, že vlastně díky tomu, že v těch aglomeracích se najednou sezdávají teda lidi z různých svazků, tak to najednou není dítě, který má příslušnost k jednomu kmenu, ale je to Nairoban. Prostě, jo, a najednou říkají, co my tam máme psát, to po nás chcete, prostě naše děti k ničemu nepatří, jo. A najednou vyrůstá generace dětí, které nemají za sebou prostě třeba babičky, dědy, za kterýma všichni jezdili, protože dřív ještě 20 let zpátky se prostě všichni bydleli ve městě, ale jezdilo se zpátky jako domů a tam se stavěly ty domy a tam se prostě ty lidi dávali, jezdili se vlastně akorát vydělávat peníze do těch velkých aglomerací, což není, teď se usazují, vytváří si právě ty geta a tedy a tedy. A je to hrozně zajímavé sledovat především proto, protože ta vlastně už to jsou 16-17 letí lidi, jo, kteří začínají přemýšlet úplně jinak, nemají vlastně žádnou jakoby kulturní příslušnost, prostě mají šenk, neumí řečí svých rodičů, prostě, protože rodiče už mluví dvěma různýma jazykama a většinou prostě na ně mluví už tím šengem, což je kombinace svahilštiny, angličtiny a vlastně toho města. Vlastně toho, a vy tam jezdíte s určitým posláním do té Afriky, konkrétně do Keni asi? Ano, já jsem vlastně dělala dlouho koordinátorku arabské, protože to tady teda vlastně nemělo skoro žádnou tradici a hrozně se mi ten program právě líbil, když jsem se s tím poprvé setkala. A takovým jako mým v vozovkách jsem bylo si založit vlastně neziskovku, protože jsem si říkala, že bych dělala něco trošku jinak a taky něco úplně jiného z podstaty věci. Takže na začátku byly ty adopce na dálku? Na začátku byla tisková mluvčí Ligy etnických menšin a vlastně skrze nějakou rešerši na něco jsem prostě narazila na tuhletu adopci a tam jsem se jim teda nanominovala a řekla jsem, že bych jistě ráda pro ně něco dělala, že jsem jako dobrovolně začala dělat tuhletu práci. A to vlastně přerostlo teda v vlastně tomu neziskovku, kterou jsem si zakládala vlastně těsně po tom bratrovi. Což byl taky jeden z důvodů, proč jsem do toho ve finále šla, protože jsem to moc nechtěla jít. Ale říkala jsem si, že dej bože, když mi to vynese jakýsi jako společenský statut, že to bude prostě potom jednodušší zakládat. Což se v té době ukázalo jako prozíravý, dneska už je to úplně jedno. Takže prostě mě to ale minimálně nakoplo a já jsem vlastně ve 2-5 založila něco. Co ta neziskovka vlastně obnáší, nebo co jednak to znamená pro ty lidi tam a co to znamená pro vás tady? No já bych jako první řadě chtěla říct, že ono to vypadá jako velkolepě, ale realita je taková, že když by to byla alespoň kapka v moři, co já to dělám, ale jako snažím se prostě o to podporovat především stávající projekty. Já si prostě nemyslím, že by mělo být přeštěno prostě vysvětlovat místním, co je pro ně nejlepší nebo dobrý, ale měla bych být tak, která jim maximálně může poradit s tím, s čím se oni sami neví rady. Nebo teda pomoci s nějakou finanční stabilizací, když už jako se dostali do bodu, kdy si nemůžou kvůli chybějícím penězům prostě pomoct. Takže jsem se soustředila především na školy, kde jsme standardně řešili pořád to samé dokola a to byly prostě jako
učebnice a budovy a nájmy a jídlo a tak dále. Samozřejmě jako individuální adopce a měla jsem zemědělské projekty, pak jsem pochopila, že nejsem zemědělec, že to nebylo moc chytrý. Potom jsem dlouho dělala a dlouho dělám projekt, který pomáhá holkám, který utíkají před ženskou Spolubřízkou. A teď úplně nově vlastně od srpna, nepletu-li jsem se dala dohromady s holčinou, která žije v Jihoafrické republice, jako Slovenka, žije tam 13 let. A pomáháme takový úplně uzavřený komunitě Masajů, která si vlastně své pomocí dala dohromady školu, úplně úžasnou, ale protože jsou úplně jako na konci světa, tak a tam vlastně nemají vůbec nic, je to úplně to nejtradičnější. Vlastně pro mě je to i zpátky návrat k té Africe, kterou já znám, protože mimo prostě Masajů, krav a mě s Vlaďou tam nikdo není, což je ani signál, ani nic jiného, což je strašně úlevný. A pak je tam teda běloruský pár, který tam dlouhodobě žije, který jim se teda podařilo, což je teda podotknout, jako vytvořit jakousi fungující strukturu 3 projektů, který se navzájem prolínají a který se strašně dobře jako koexistují spolu a je to jako velký jako jejich dík a vliv nebo zásluha. No. Takže je to konkrétní podpora teda nějaké komunity Masajů a pak ještě jste se zmínila o té ženské obřízce, o tom, že před ní prchají nějaká děvčata, nebo možná, že už jsou to paní. No, ale to je hodně specifický, protože prostě Masajové, protože těch typů obřízek je několik druhů a i kmen od kmene se prostě liší, v kterým věku se ta obřízka těm dívkám dělá, někdy se dělá opravdu jako velmi malým holkám, prostě jako součást jakýmsi vybavení do života. Někdy se to dělá jako iniciační rituál, prostě kdy ta holčina se má státi ženou, to znamená jako první menstruaci. Někdy to je vyloženě, když se zasnoubí, tak to má být jako dar tomu budoucímu partnerovi. Hodně cynický mi připadá v případě toho, kdy se vlastně během svatební noci ta holka pořezá, jakože prostě ten svatební dar tomu partnerovi. Ale ta masajská komunita to většinou dělá v době, kdy se ta holčina zasnubuje, případně když by se měla stát teda tou ženou, to znamená po první menstruaci, jako těsně potom, co dospívá. Ale oni dělají faraonskou obřízku, což je vlastně ta nejinvazivnější zásah, kdy se teda všechno potřeže a pak se sešije a tak dále. Takže ta holka na to dost často, ne že by umírala, to už se teď úplně tak neděje, ale jsou to jako opravdu nevratný zásahy do toho těla, ale především do toho budoucího jejího fungování. Jako celkově prostě, nejenom po té fyzické, ale především po psychické stránce, ale i jako s ohledem na těhotenství a porody a teda. No a protože si právě taky nemyslím, že je dobrý prostě chodit a říkat, jako, že obřízka není to dobrý pro ně, protože to je hluboce zakořeněná tradice, která nemá žádnou spojitost konkrétně s Masajem, ale paradoxálně ne s Afrikou, ale vlastně se vyskytuje napříč kontinenty, napříč kulturami, včetně jako euroazijského světa, což málo kdo ví, protože já mám pocit, že snad ještě do 58. byla povolená v Americe. Poslední obřízka jsem to dělala v 75. v Británii, tam se léčila hysterie, takže jako to není nic, co by si Evropan mohl uznat, nebo euroazijská kultura mohla umít ruce říct, jako, že barbaři tam něco dělají naopak. Dokonce Freud to zmiňuje prostě jako jeden z efektivních způsobů, jak ženu vyléčit z nějakých jako hysterických projevů. Nebo případně nymfomanie. Takže já jsem jako pochopila okamžitě, jakmile jsem se s tím seznámila nějak blíž, protože jsem taky o tom neměla žádný zvláštní povědomí na začátku, že tam opravdu teda je nutno být velmi citlivým, a to za prvý a za druhý, čím víc já budu trvat na tom, že to není správný, tak tím víc oni, a to myslím globálu, prostě si tuhle jednu z mála tradic snaží uchovat. Takže jsem začala pomáhat holkám, kteří už to rozhodnutí udělají, vlastně utečou z té komunity. Dřív, vlastně, když jsem to dělala, tak to byly opravdu holčiny sami, bez vědomí rodin. Postupem času se to začalo měnit na to, že většinou utekly za vědomí mámy nebo prostě někoho z příbuzenstva, což ale v důsledku pro nás znamenalo, že vlastně vedle té holky se musíte ještě postarat o tu mámu, anebo tu tetičku, nebo nedejme, že prostě i o celý ty spřízněný vědoucí lidi, kteří věděli, že ten akt ta holka udělá, což se ukázalo v důsledku strašně náročný po všech stránkách. Především proto, že vlastně ta holka se stane úplně bezprizorní, nemá vlastně vůbec nic, to znamená, že vy se musíte postarat o kompletně její život. A není to jen o tom, že jí dáte nějaký skills, což jsme my na začátku měli
v plánu, že naučíme aspoň něco, aby mohli prostě fungovat, že jsme učili na kadeřnice a na práci s počítačem, když chtěli a švadliny a prostě já nevím co všechno. A vlastně třeba jsme narazili na kruciální problém, že se holčina dostala malárii a vlastně ji odvezli na nemocnice a měla ji tak blbou, že se tam projevily ještě další komplikace a bylo nutné přečerpat těch kompletní celou krev. A ta léčba za ní v nás stál skoro rok a půl rozpočet celého toho projektu. Protože samozřejmě on nebyl nikdo ten, kdo by to tam zaplatil, nikdo ty finanční prostředky neměl. Takže teď jsme ve fázi, kdy ten projekt je napůl pozastavený, protože my jsme prostě řekli, že budeme podporovat kostel, který tam teď ty holčiny je schopný nějakým způsobem shromažďovat, ale že prostě my ty prostředky máme úplně omezený. Ale jako to rozhodně trvá dál, to se jako nemění. A další věci, že říkám, jako já jsem to úmyslně tak dělala, že podporuji projekty, které jsou stávající, které prostě, když já odejdu, netratí na tom, nebo by neměli tratit na tom, měli by být pokud možno soběstačí, měli by získat, měly by to být partnership, měly by to být spolupráce, ne to, že já je jako plně nutuju. Jak vidíte třeba tu myšlenku té globalizace, že říkáte, že tam to jako škodí někde, tady zase z druhého pohledu to pomáhá. A já vím, že to je taková podivná otázka, ale my máme jako v Evropě, dejme tomu falešnou představu o sobě, že jsme humánní lidi, že jsme 350 let, já nevím, před islámem a 100 let před Afrikou nebo 1000, to je úplně jedno. Přitom jsme tady před 50 lety měli, nebo 70 fašismus, který dost jako přežívá v jiných jako formách. Tak přemýšlím, jestli vy, když tohle děláte, jestli máte na mysli nějaký humanismus, nebo spíš vidíte, že to, co uděláte tam, jako prospěje víc, než když si tady koupíte nový auto, nebo jako musím přiznat, že jako, já jsem nad tím nikdy nepřemýšlela do okamžiku, než jsme na to zeptali novináři. Že vlastně jako já jsem ve spoustě okamžicích byl zkonfrontovaná sama vlastně se svýma pohnutkama skrze otázky jiných, než nad tím přemýšlím. Já jsem prostě takhle nikdy neuvažovala, mě to přišlo přirozený takhle přemýšlet. Nicméně samozřejmě v mém případě je to hodně i spojený s mýma kořenama, takže já jsem především alespoň v těch prvních fázích, a ne teda v té Keni, protože Kenia, já jsem napůl Sudánka, takže já s Keniou vlastně mám mít společného v podstatě věci vůbec nic, ale osud tomu chtěli, jsem skončila v Keni. Ale, takže to není úplně přesně jako na mě takhle, ale v obecné rovině si myslím, že především jako veškerá jako rozvojová pomoc a humanitární, což jsou samozřejmě dva velký rozdílní jako balíky, je spojená prostě jenom s tím, co my jsme si jako zasili, tak si sklízíme. A já to jinak nevidím, a čím víc do té Afriky jezdím, a nejenom do Afriky, ale jako celkem všude ven, tak to prostě vidím. A jsem to říkala, prostě my jsme jako rozjeli kola, za kterým do 99% můžeme, a myslím si, že i dnešní situace v Evropě nám dává, nebo v tomhle tom smlouvu dává zapravdu, protože si nemyslím, že nějaký prorok nebo něco takového, ale nemůžeme od nikoho chtít prostě, aby nechtěl to, co my mu dáváme neustále najevo, že může mít. Prostě to je přirozený, já taky chci mít prostě jako auto, který mi jezdí, a buď se na ně vydělám, nebo se na ně nevydělám prostě, ale jako moje kulturní zázemí a výchova je ta, že si ho úplně nemusím vydělat, prostě ty lidi přemýšlí jinak a je prostě jiný systém hodnot a jiný prostě žebříček, ale já na to nemůžu ukazovat a nemůžu prostě, že to je správně nebo dobře, prostě moje zázemí, nebo moje výchova je jiná než jejich a já to mám jiné prostředky. Ale globalizace jako taková, no já jsem ze sentimentu, já sentimentálně vždycky vzpomínám na to, jak jsem tu Afriku viděla, jak jsem tam jezdila, prostě poprvé jsem byla před, ani to nechci říct, 20 lety. A takže, nebo ještě víc, že to mám jako 4 leta, ale jako vědomě, tak si ji pamatuju úplně jinak, že jo, tak to byl prostě opravdu takový ten kontinent z těch krásných filmů. Ale ty lidi vždycky chtěli prostě žít dobře, to je přece legitimní, nikdo z nás nechce žít prostě jako v různých podmínkách, nikdo nechce být hladový, nikdo nechce prostě žít v chatrči prostě, to není naše přirozenost prostě, každý chceme mít dobrý život a na tom není nic nepochopitelného. Já si myslím to též, jo. Přemýšlím o tom, jakým způsobem je ten život znázorňovaný třeba v těch reklamních, prostě v tom reklamním balení, že vlastně člověk
nějakým způsobem nasedá na to pozlátko, ale ve skutečnosti ta realita stejně je trochu jiná. Jako. A nevím, jestli třeba ty lidi tam si jako uvědomují, že tady prostě se žije taky normální běžný život a nejenom ten z té reklamy. No to jste narazil jako na mnoho historik, který mi teď kontinuálně začaly vyskakovat hlavě, co jste to říkal. Nicméně já mám k tomu jako dvě takové jako stěžení. První je, že vlastně já jsem tam, když jsem tam tenkrát byla jako tu další poprvé, tak jsem se tam seznámila s člověkem Vixem, což byl člověk, který mi potom výrazně pomohl. Já jsem se dostala do takových problémů blbých a já jsem mu tehdy pomáhala s jeho dcerou, který byl v době 5 let, teď aktuálně chodí na výšku, my všichni podporujeme prostě jako vyloženě prostě v rámci programu individuální podpory. Je to prostě zářný příklad toho, když ta možnost z toho vzdělání je, že to opravdu může vést jako dobrým směrem. A tenhle ten Vix vlastně v době, kdy jsme se teda seznámili, tak měla akorát tu syny, teď je tým má 5, tak je to trošku komplikovat s tou podporou. Se nám to vždycky říkám, Vixy, prosím tě, už se nerozmnožíte. My máme na to jako to, ale to není, že bychom podporové relaci, to byl můj přítel a je stále, takže prostě jsem mu pomáhala jako lidsky, jako kamarád. No a on se znovu oženil a vlastně si v úzovkách vzal, nejsou formálně sezdaný Olgu ještě, to je Olga, prostě pak se jméno Olga, to je, která je shodou okolností narozená stejný den jako já, prostě 14. únor, já jsem říkala nomen oven a všechno, jako tak má být, jak to je v tom světě, to jsou ty znamení, vidíte to. No a Olga byla z vesnice úplně na konci světa, prostě někde u Viktorných jezer, a jak už to v jejich rodině bývá, tak ona byla snad, myslím, že druhorozená, nebo prvorozená, myslím, že prvorozená maminka potom měla ještě asi 5 dětí a vlastně ona začala chodit do školy a když byla ve druhé třídě, tak maminka, tak její mladší syn už se dostal do věku, kdy měl začít chodit, takže oni odvedli ze školy, dali tam syna a pak postupně další, ona snad byla jediná holka, všechny syny a ona už se starala nebo tu domácnost. A vlastně jediný, co uměla a měla, byly ty 2 třídy, ty základky. A my jsme se vlastně potkali poprvé a ta oblast byla úplně vyřízená. Ona vůbec jako ona se mě bála, já jsem byla ten běloch, který řekl si přirozeně bojí, oni učeník mají prostě respekt, když taky se to mění. A vlastně nemluvila dlouho, 2-3 roky jsem vůbec nemluvila. A pak prostě já jsem nechala do toho baráku zavést elektřinu, protože se kupala televize okamžitě. A vlastně v ten moment Olga naladila program a ten program tam běží pravděpodobně dodnes, kde se střídají seriály typu Mladí a neklidní a Beverly Hills a teď už aktuální programy, které nejsou ani v Čechách a přijdou se o roku později. Můj milovaný Dexter třeba tam byl hodně dřív. A prostě Olga u toho ty první roky seděla a vždycky viděla ty vily a říká, ty máš taky takovou vilu a ty máš taky takový auto. A já říkám, ty vole, Olgo, nemám. Jako prostě jako, fakt ne, ani nevím o nikoho, kdo měl člověče. A prostě jí to samozřejmě, já to přeháním, jo, ale prostě ona měla možnost mít toho bělocha vedle sebe, který řekne, ale takhle to Olgo opravdu v tom světě není. Tohle je virtuální svět, který prostě nežijeme nikdo z 99% z nás. A ani ty Američani, o kterých se tam kouká, a ona má ty šaty, a ty šperky zlatý, Maria, tamhle to, ale pro ně to byla realita. A říkám, ona měla tu možnost s ním hovořit se mnou prostě, takže věděla, že já říkám, ale já musím vydělat tu letenku, já prostě musím jako někde jako z něčeho žít a bydlím jako v malém bytečku a nemám žádnou honosnou vilu. No to byla jako ta první historie, která mě napadla. A druhá, co se týče toho virtuálního světa, prostě jak my máme posunutý ty hodnoty a to pozlátko, tak já jsem dlouholetým abonentem časopisu Týden, který pro mě jako taková dobrá kombinace politicko-společenskou, prostě všeho, co potřebuji načerpat během toho týdne, když na to nemám čas, jako se někde zaobírat jako médiama. A nemám ale pocit, že by to byl nějaký bulvár, nemám pocit, prostě, že by to bylo něco jako nevhodného. A já pravidelně prostě sebou tahám ty týdny do té Afriky, vždycky z těch týdnů, který nepřečtu, si sebou vezmu, že tam si je dočtu. A byla jsem právě u Vixe a jak přišel čas oběda, takže se nenápadně začali srocovat lidi, prostě děti, že? Protože když se vaří, tak se nenápadně začnou srocovat všichni. Tak se tam srotilo nějakých jako jak 10 lidí z okolí a já jsem seděla venku a najednou Olga vylítla ven a říká mi, prosím, vem si ten časopis. Já říkám, co je? A on, prosím, máš tam nějaký porno? Říkám, Ježiši, jaký časák, teď jsem já tohle to nevedu, takže jsem věděla, že nehrozí nic. A teď jsem tam vlítla a vidím ty děti, jak sedí na tím týdnem. A koukají se na zadní stránky, kde byla nějaká reportáž, takováhle v tom kaleidoskopu těch událostí z módní přehlídky spodního prádla.
A oni z toho byli úplně v šoku, prostě, že ty lidi jsou tam nahý, prostě, že tam co jim vidět. A to nebylo nic vulgárního, tak oni měli prostě normální jako spodní prádlo krajkový. A já jsem tak jako začala listovat tím česákem a teď mi docvaklo. Tadyhle ten je tam ve spodním prádle. Tady je reklama prostě, jako kde je najednou jednou bysta nahý ženský. Tady vlastně jako, a teď jsem přesně na tím jako přemýšlela a přijela jsem do Čech a bavila jsem se o tom s kamarádem a říkám, hele, to je strašný, prostě jak je to nahota. A teď ještě opět v uvozovkách v tom světě, kde se to vlastně považuje za něco normálního, jako dobrý den, kozy ven, tak si udělám tu reklamu. Tak prostě jsme se o tom bavili a on říká, hlavně už to ženské tělo jako nahý ani nějakým způsobem jako nepřitahuje. Já, když mně se líbí ty ženský tu prostě zahalený modelu, protože si vždycky říkám, co pod tím je, říkám, hle to nepřání. Nicméně jsme se teda rozešli a já jsem potom šla do lékárny a stála jsem tam a teď jsem se jako otočila a vidím tam prostě přesně jako bystu, takhle, ani ne bystu, prostě jako torzo ženského těla a vedle toho reklama na nosní kapky. A žádná hlava v okolí 20 metrů tam prostě viditelně nebyla. Tak jsem zvedla telefon a říkala, Petře, to ti vyfotím, to ještě nebyly MMSky. Říkám, to ti vyfotím, aby si prostě viděla, kde dneska jsme. Jako, jak se to dělá, jo, ale prostě my jak to máme. A já ještě ten model, to musím říct, že když se vrátím z Afriky a nedej bože, jsem tam v létě, a vrátím se zpátky a přijedu do Čech, tak já mám pocit, že opravdu ty holky chodí nahý oblečení. A to já nejsem žádný puritán, to já prostě taky nosím krátký, taky jako, jo, a říkám opět, prostě dělala jsem kdysi dávno nějaký polomodelinky, takže jsem prostě taky chodila přehlídky ve spodní prádle, ale prostě já sem přijedu a mám tendenci ty holky zahalovat. Já mám pocit, že opravdu chodí nahý, jo, že prostě čím víc vykrojený, tím líp. Vždycky říkám, ty tak se radši neoblíkej, prostě, ztráva času. No, je pravda, že mě fascinovaly v době, kdy jsem nějak dospíval, ty různé časopisy ze zahraničí. Vlastně revoluce proběhla, když mi bylo 16 a do té doby k nám přicházely občas nějaký časopisy ze zahraničí. A ten reklamní svět tam byl strašně silný a i včetně toho odhalování a tak dále. A tady to nebylo zvyklé. Takže možná, že máme nějakou zkušenost my, kteří jsme ještě trochu zažili ten starý režim. Já bych asi se zeptal na něco jiného, a to je konkrétně na to, že jste kývla na prezentaci organizace, která zastřešuje náš projekt, a to je Focus, že jste se stala tváří Fashion for Focus, která proběhne na podzim. Co vás tomu jako přivedlo? Co mě k tomu přivedlo? To je jo, vlastně Focus se stará o lidi s duševním onemocněním a pomáhá jim nějakým způsobem. Já musím přiznat, že v momentě, kdy vidím, že bych začala od začátku, já oslovuji spousta organizací, se podporuji prostě jako v neziskové sféře, protože prostě vědí, že to dělám a že rozhodně, když mám čas, tak jako nepřemýšlím vůbec nad tím, jestli to. Ale je pravda, že poslední dobu se poměrně vybírám jenom z jednoduchého důvodu, jo, protože prostě se to rozmělňuje. A já potom ve finále prostě dělám 20 věcí a trošku si myslím, že to je kontraproduktivní pro všechny zúčastnění. Takže přemýšlím nad tím, prostě, kdo co a jakým způsobem jako dělá ty projekty a taky jsem se vyptávám se. A já si myslím, že jako obecně prostě svět nemocných, a teď to vůbec jako neříkám si duševně nebo fyzicky, se u nás tak jako prapodivně jako uchopuje a to, že buď někdo je smrtelně nemocný a to jsou všechno onkologický pacienti a to pozor, teď bez žádného jako despektu nebo něco takového. A dělá se z toho prostě opravdu jako velký tragédie, takový až hygienistický, což mi prostě vadí. A je úplně jedno, jestli to týká prostě teda známý osobnosti nebo známých neziskovek. A nebo potom se v případě toho duševního zdraví z každého prostě dělá blázen, který je jako nekompatibilní s normálním světem a mě to strašně vadí. Mě jako splošťování, jak na tuto stranu nebo na tu druhou, mi připadá hloupý a krátkozraký. A možná to ale i vychází z toho, že prostě já jsem sama si myslím neměla jako já jsem nikdy nevím zvlášť nepřemýšlela prostě jako nad jako duševním zdravím.
nějak, a vždycky, když mi někdo říkal, ale já jsem jako ten chodík jako psychiatrovi, ten psycholog, ale to jako nikdy nešla, prostě mě nenapadlo jako s někým o tom mluvit. Střih závěr. A světím se taky, jsem vyhledala, mám stálou oblíbenou paní doktorku, která tady shodou okolností sedí kousek za rohem, která mě tam vždycky jednou za měsíc přivítá. A musím přiznat, že jsem jako radikálně za ty roky změnila svůj přístup k duševnímu zdraví, protože ho dávám plně na roveň tomu fyzickému. Myslím si, že prostě člověk by měl dbát o to svoji stránku o to svoje tělo po všech stránkách, a v dnešní době si myslím, že naopak daleko někdy jako citlivější zapomenout na to svoje duševno, protože to má efekt na to tělesno daleko víc, než bychom si mohli prvopočátku myslet. Tudíž prostě, když se jako mi bylo nabídnuto, zda bych nemohla nebo nechtěla být tváří tohle projektu, jsem vůbec jako nepřemýšlela nad tím, jako, že bych neřekla ano. Protože to smazává tu ostrakizaci prostě jako duševní nemoci, jako něčeho, s čím se nedá normálně žít. Za první, za druhý to ukazuje to, že prostě bychom měli dbát na to, aby jsme byli prostě po všech stránkách zdraví, což k tomu patří i ta očista hlavy. A hlavně jako vůbec celkový přístup, prostě máme-li kašel, vezmeme si prášky prostě, nebo si uděláme jako bylinkový čaj, ale když se má přemýšlet tím, že prostě máme něco v pořádku, prostě, teď to řeknu úmyslně takhle vulgárně s hlavou, tak se najednou na to každý kouká jako na nějakou hrůzu, že si člověk na to má vzít prášek nebo jít za odborníkem, jo? Prostě se na to kouká bezplatně, mě to vadí. Naopak já paní doktorku Travkovou, paní doktorkou vychvaluju, kde můžu, mě zachránila spoustu jako bezesných nocí. Mluví se v souvislosti s duševním onemocněním o tom stigmatu, vy jste to vlastně taky zmínila, jak vlastně by se dalo změnit ten strach, který třeba ve společnosti tyhle ty diagnózy duševní vlastně provází. No já pevně věřím, že právě projektem jako tady pácháte vy, akorát, že já se obávám, že prostě ta společnost je takový, že prostě tyhle ty projekty dost často vnímá, a nejenom teda na tohle ražení, ale celkově ty neziskový jako oni pro sebe, jo? Že vlastně jako přesvědčujete už osvícené, teď to nemyslím jako v obecném jako ranku, že prostě přesně já, když mám možnost s někým mluvit, nebo když se mě někdo ptá, zajímá se prostě o Afriku, tak je z podstaty věci už zainteresovaný a baví ho to a zajímá ho to a proto se mě na to ptá. Takže je strašně složitý vlastně přesvědčit ty lidi, kteří o tom nemají vůbec žádný povědomí, nebo naopak prostě mají doslova do písmene předsudky. A tam si myslím, že to není ani otázka jako jakýho se oboru duševního zdraví nebo to. No ale co s tím, no? Já říkám, já jsem paní doktorce Travkový dostala už 2 moje kamarádky, takže já mám své v úzovkách odpracováno do určitý míry, který mi zachránila jedný teda manželství a syna, a druhý ještě pracuje, je úspěšná, ale pevně věřím, že už jenom to, že ten krok udělala, ale musím přiznat, že okolo mě překvapivě jako moje generace a ta mladší už se na to kouká jinak. Alespoň teda lidi okolo mě prostě to vnímají tak, že spoustu těch věcí, na které by si třeba i přišli, tak se může právě tou návštěvou psychologa nebo psychoanalytika nebo i psychiatra prostě urychlit a prostě se ta cesta zkrátí a ten člověk může na sebe pracovat intenzivnější nebo efektivnější, nebo v kratší době prostě s lepšíma výsledkama. A to byl můj případ. Děkuji za tyhle slova, myslím si, že to je hrozně zajímavý, užitečný. Já vlastně nevím, na co jsem se chtěl zeptat. Asi na to soukromí, ne jako, že bych se chtěl vyptát přímo, co prožíváte v soukromí, ale spíš na to, jak jste tady naznačovala, že jako rozlišujete mezi tím, co je soukromí a co je pracovní. A přitom vlastně jste jako moderátorka se zúčastnila soutěže, kde se jakoby leze lidem do soukromí, nebo respektive se vytváří nějaký virtuální soukromí, ten Big Brother. Já se přiznám, já jsem to neviděl, takže... ale jako zajímá mě, jo, ten poměr vlastně toho soukromí a veřejného, nakolik prostě jste třeba ochotná to nějakým způsobem dávkovat, nebo jestli tam je, jak vlastně říkal Tomáš, nějaký prožitek vlastně podobnej té reality show nebo něčeho takového.
No, pokud to mám stáhnout čistě jako na sebe, tak jako musím říct, že tu definici toho soukromého a veřejného života jsem si vlastně plnohodnotně vytvořila až vlastně potom Big Brotherovi, protože to pro mě jako nějak mediálně a osobnostně, soukromně byl asi ten největší zlom, potom samozřejmě moje partnerství s ex-partnerem, tak to byl taky jakoby další zlom. Ale musím říct, že já jsem člověk hrozně otevřený, já si prostě víc já o sobě řeknu věci, které o sobě nevím, jo, takže, ale mám to vnitřní někde, tu hranici mám a to tak, že do té doby, dokud to nemám sobě zpracovaný, tak o tom nemluvím, neperu prostě špinavý prádlo venku a je úplně jedno, jestli to týká mý osoby nebo mýho okolí, ale prostě tam přesto nejde vlak. Já si musím ty brány někde jako sama, ať už jsou v pozitivním nebo negativním slova smyslu, prostě jako zocelit se a pak jdu teda do toho boje. Ale musím přiznat, že zase můj osobní příběh je trošku jináčí, protože já jsem celoživotně byla zvyklá na to, že na mě lidi koukají, že ta osobní sféra je pro mě úplně někde jinde, než byla prostě pro 99% české populace. Já jsem celý život byla prostě postavená takhle dopředu a byla jsem zvyklá na to, že lidi na mě čumějí, že prostě na mě útočejí, anebo na mě nějakým způsobem reagují, ať už dobrým nebo zlým. A vlastně tou mojí prací v těch médiích se k tomu akorát přidalo to jméno Abbasová. Jakoby hrozně vždycky zarazí, že mě to jako pojmenuje. Jako já jsem zvyklá na to, že mě ty lidi koukají, a když tomu dají to jméno, tak mě to zarazí. Další věc, ono se to bude zdát jako hrozně vtipný, ale ono to je fakt strašně výhodný a je to fakt pravda, já strašně blbě vidím. Já mám jako skoro 2 dioptrie a nenosím žádný brýle a čičky a já fakt jako od určitý vzdálenosti mám takovou jako příjemnou nohu. A ona prostě, a já se to cíleně pěstuju, takže já mám jako, když už se ke mně ten člověk dostane jako do nějaký tý osobní tak já už jsem nazdar, čau, vidím prostě a tam dále mám jako hluk a takovou masu. A fakt se to jako za ty roky, co se to tak jako úspěšně říkám, ukázalo fakt jako strašně praktický. Ale, takže i tohle je způsob, jako jak bojovat, nebo teda, tak jsem to hodně schodila, ale teda v mém případě to tak opravdu jako funguje. Ale ještě co se týče toho bratra, tam já teda musím říct, že já jsem měla strašný problém. Já jsem si dala skoro 1,5 měsíce nebo 2 na rozmyšlenou, samozřejmě se ve mně egoisticky bylo to, že to je obrovská jako nabídka, protože v té době to byl formát, který tady nikdy nebyl. Bylo to samozřejmě i tam, jsem byla i potěšená tím, že mi někdo dal tu důvěru, to, že bych to mohla zvládnout jako z té malé lokální televize, ale s tím, že prostě pro mě třeba jako jedna z těch nejzásadnějších knížek, ale to jako nepostrašující právě byl ten Orwell, který já jsem četla prostě úplně jako s vytřeštěnýma očima, pro mě to není možné, že by se odehrál někdy. A pak jako mi za 10 let to někdo nabídl. A já jsem říkala, přece já toho doprčit nebudu součástí. Jako. A teď ještě já jsem si nechala tehdy naposílat pokud možná co nejvíc jako různých mutací ze světa, jak to jako fungovalo. A vůbec jsem to jako nemohla pobrat, já jsem vůbec jako nemohla pochopit, že do toho ty lidi jdou. A to byl ale ten zlom, který mi to potom trošku alibisticky prostě jako nějak setřel ty mý pochyby a to, že ty lidi do toho prostě jdou dobrovolně. A stejně jako já jsem do toho šla potom v finále dobrovolně. A v momentě, kdy pochopíte, že to vlastně oni chtějí, že to je prostě jako jejich svobodný rozhodnutí, ač netušili. A nikdo to netušil v té době, že vlastně co se z těch lidí stane a co se stane z toho formátu jako takový. A že vlastně se z nich nestanou ty herci, se z komíníka prostě nemůže stát ze žádné prostě jako mediální, což prostě pro ně bylo vždycky ta představa. Ale já jsem především, a to teda musím říct, a to teda není žádný alibismus, jsem si říkala, že opravdu to teda, ale když už do toho půjdu, tak se prostě založím tu neziskovku prostě a použiju to jako platformu prostě pro to, abych teda měla ten rozjezd snazší. No, což jsem, říkám, jako nevím, jestli to povedlo na začátku, ta doba, kdy já jsem to zakládala, byla úplně jinde než je teď po všech stránkách, že to bylo snazší. A hodně jsme se namlastali, že jsme měli hodně peněz na začátku, všechno to tak pěkně šlapalo. No. Takže vlastně tam bylo to propojení vlastně toho dobra, který jste chtěla dělat, s tím, když to v úvozovkách zlem, toho nahlížení lidem do soukromí a tak dále. No já úplně přesně, já jsem skončila poslední přenos 14. prosince a 2. ledna jsem odlítala do Keni a vybírat projekty. Takže já jsem to měla úplně takhle a tam jsem strávila skoro 2 měsíce a zase to byl tady takový nášup, že jsem opravdu, protože ještě já jsem vlastně, ten projekt byl v té době 3,5 měsíční a já jsem na začátku vlastně dělala ještě nějaký denní sestřihy, takže já jsem do té doby přijela ve 2 odpoledne a odjížděla jsem v 1 noci. A ještě jsem dělala víkendy, takže já jsem vlastně ty 3,5 měsíce strávila opravdu jako online
Prostě tehdy ty přenosy sledovalo, ty noční sestry sledovalo kolem 700 000 až prostě 1 200 000, to jsou ty čísla, o kterých se nikomu ani nezdálo, a nikdo ty formáty neznal, nikdo neviděl, jak to bylo obrovský, jako tam 2 miliony byl průšvih, když byl prostě jako hlavní přenos, měl jsem 2,5, 2,7, jo, což teď, když má nějaký pořad, tak se prostě, to se zapisuje za tím písmem někam, jo. Takže jako já z tohohle toho úplně jako super, jako vyhypovaného světa jsem skočila do té Afriky a musím říct, že zase mi to narovnalo. Mě to vždycky jako strašně narovná, ale mi to prospěje, já si vždycky srovnám ten pár facek a jdu se zpátky. Chceš se něco zeptat, Tomáš? Na nějakou poslední otázku, já jsem měl 2, 3. Jsem minister, když se já jsem jako u mě Michal říká vždycky, ona líná mlčet. Já jsem ji zapomněl. Tak já mám přece jenom no. Jestli se můžeme trochu jako zamyslet nad tou reality show, ať už tohleto nebo princip prostě reality show, jako já prostě k tomu jako žádný hlubší vztah nemám, ale třeba znám ty talentové soutěže, ty se mi líbí jako některý. A zajímalo by mě, jaký to bylo prostě pracovat na tomhletom formátu, prostě, jo, jestli máte nějakou třeba zajímavou vzpomínku na to, něco, co by se dalo třeba teďka říct. Můžu teď, já jsem si teď vzpomněl, a ono s tím souvisí, že vy jste říkala vlastně, že ty lidi do toho šli dobrovolně, museli to nějak v sobě mít, ale že je hodně lidí, co do toho dobrovolně vůbec nejdou. Třeba se stane nějaká, já nevím, tragédie, vlak, a ty média tam najedou a začnou se pídit, komu zemřela dcera. A hned jedou za tím člověkem a zamknou se před náma a tak, jakože vytvářejí prostě něco, co nám s Michalem připadá trošku obdobný té reality show. No to je to, co jsem říkala tady na začátku, že vlastně jako třeba pro mě osobně bylo hrozně složitý si vlastně uvědomit, že můj mediální obraz je někde úplně jinde, než jaký život žiju já, a to ve všech důsledcích a směrech. A to je přesně to, co říkáte vy, že se prostě potom odehrávají příběhy, které jsou tragédie životní, prostě, které ale mají tu hodnotu toho bulváru, protože prostě se ho chytne bulvární novinář, ale taky se ho může chytnout prostě seriózní novinář, který prostě dokáže ty lidi nebo události pomoct tomu, aby se našli jako nějaký smysluplný a dobrý východiska, ale jako já upřímně řečeno, co se týče toho, co se jako děje konkrétně, jako v České republice, já si osobně myslím, že prakticky neexistuje seriózní médium. A to jako myslím napříč. Vzhledem k tomu, že jsem se v tom i teda měla možnost pohybovat na tom úřadu vlády, kde jsem zjistila příšernou, strašnou zkušenost, to jste se neptali, o mě řeknu. A to byla ta, že vlastně já jsem dělala monitoring médií, dělala jsem každodenně a chodili nám teda kompletně všechny. A já jsem zjistila úplně jako pod nějaký měsíce a půl, že vlastně tím nejrelevantnějším médiem je Blesk. Že prostě co vezme Blesk ráno a udělá z toho kauzu, převezme Nova večer, případně nejpozději do druhého dne do večerních zpráv a toho se následně na to chytá prostě Česká televize. A to byla souslednost, která se dala takhle na hodinkách prostě jako odčasovat. A musím říct, že ta síla toho Blesku v České republice je neskutečná, je neuvěřitelná, je netypická. To jsme se o tom bavili s mnoha kolegama na různých setkáních poté. Ač ten bulvár prostě jako všude rezonuje po tom světě, tak v Čechách má jakousi zvláštní prostě jako zvláštní prorostej. Tomu Blesku se podařilo vlastně udělat aureolu toho, že vlastně oni mají i logo, nějaký jako s vámi, nebo síla s vámi, nebo něco takového, já se to nepamatuju, se na to podíváte. A ono to tak fakt je a opravdu jako čtenost Blesku je neskutečná, nevěřím a nikomu, kdo říká nečtu Blesk, nevěřím. V podstatě neexistuje čtu. Já, možná, víte co, on je totiž nejhorší, že vy, i když si myslíte, že ho nečtete, tak tady tou linkou, kterou jsem vám řekla, ho vlastně čtete, to je to nejhorší. Blesk byl jedním z časopisů, který s vodkou šli na všechny velvyslanecký, prostě na zastupitelství, jeden z těch balíčků 10, neposílili se všechny, tak Blesk tam prostě byl zastoupený a relevantně se z něj prostě čerpali informace prostě. A já jsem věděla, že budeme-li my na stránkách Blesku cokoliv řešit jako za naši agendu, tak to prostě opravdu budeme seriózně do týdne jako řešit, ale jako už tiskovou konferenci nebo něčím, a tak to opravdu bylo.
Ale tím jsem odběhla od toho, na co jste se mě ptali. A já jsem, ale jo, a to ještě to, jo, a to jsem si vzpomněla, to, co mě hrozně teda jako bavilo a zaujalo, to, že teda za A, jak jsem říkala, ty lidi neměli teda představu, do čeho jdou, což byl, teda do toho sice šli dobrovolně, ale ty první neměli vůbec představu, do čeho, oni vůbec netušili, jejich představa byla naprosto diametrálně odlišná od toho, co poté zažívali a vlastně ty první, jak z toho Big Brother nebo těch vyvolaných, skončili většinou strašně blbě. Protože je to opravdu semlelo, oni neměli to srovnání, který potom ty následující udíjící už měli. To za prvý. A za druhý, prostě musím říct, že co mě neskutečným způsobem fascinovalo, byla ta zkušenost i moje, kdy my jsme měli vlastně týden na to, aby se odzkoušeli veškerý prostě technický parametry toho celého objektu tam a měli jsme vlastně zkoušky každodenně. A jedna z těch posledních byla, že se vlastně pozvali novináři, kteří měli být jakože soutěžící. A my jsme tam měli, odpoledne tam měl Leoš Mareš a já jsem je tam měla večer, prostě měli jsme tam spolu nějaké aktivity a oni na to zkoušeli prostě potom kamery a oni o tom psali nějaký PR články. A já jsem prostě samozřejmě všude si viděla, kde je která kamera, prostě kdo za nima sedí, že jo, věděla jsem terén, to prostě všichni jsme tam byli 14 dní. Střih záběr, sedím tam s nima a o 20 minut později se slyším, jak říkám prostě nějakou historku, prostě, kterou bych v životě nikdy nikomu neřekla, ale prostě proto, že vy okamžitě přestanete ty kamery vnímat. Prostě v momentě, kdy se, dej bože, prostě sejde dobrá společnost, proto ten casting je strašně důležitý, proto na něm stráví prostě ty castingoví režiséři, jsou opravdu jedni z nejvíc ceněných jako lidí vůbec v tomhletom biznise reality show, protože pokud se jim nepodaří udělat ta chemie, tak prostě jim to padá na zadek. A já sama jsem z toho byla součástí, nemohla jsem tomu uvěřit. A co ještě navíc, byla ta největší sranda, že oni samozřejmě jim tam nalifrovali alkohol a skončilo to tak, protože to běželo online tehda, že myslím, že právě konkrétně z Blesku novinář nebo z AHA se strašně ale úplně strašně. A jeho šéf seděl před tom online přenosu a volal do té novy a říká, vypněte to, prostě, udějte mě tam a hrozně nás to všichni se koukali, jak on tam zvrací do těch zákonů, tam motá. Musím říct, že druhý den, jako, když se tak probudila, tak mu to samozřejmě všechno došlo, jako, a ten si to teda jako, doteďka, on už se tomu směje, jo, že už mu tak nic jiného nezbývá, ale všichni dobře víme, kdo to byl. Ale bohužel to přestanete vnímat, to je první věc, takže jako v momentě, kdy jsme tam, a další věc byla ta, že já jsem, protože jsem s tím opravdu trávila, bohužel jako skoro veškerý svůj čas, kdy jsem byla vzhůru, tak máte pocit, že vás ty lidi znají. A já jsem si pak vlastně zpětně uvědomila, že když oni vylezli z toho baráku, tak oni nevěděli o tom, že já budu moderovat, že jsem byla ohlášená až poté, co oni byli vlastně nějak jako, oni byli nějaký embargo a tak dále. Takže já jsem měla pocit, že je znám. Nazdar, čau, jak to máš? Oni na mě koukali, co to je za dobláka tady, poměrnice. Prostě. A teď samozřejmě další věc, oni viděli po té prostě sestři o sobě a přesně zjišťovali, že vlastně je to posunutý, že ten příběh jejich neodpovídá tomu, co se tam reálně dělo a jejich obraz je úplně někde jinde, než oni sami jsou. A třetí, poslední jenom byla ta vlastně toho domu, který byl teda nejenom prošpikovaný těma kamerama, ale především byl obehnaný takzvanýma koridorama. A v těch koridorech jezdili prostě na pojezdech kameramani a vlastně byli za těma sklama, případně za těma obrázkama a vlastně to buď staticky, anebo teda říkám, jako objížděli. A my jsme těma koridorama mohli chodit. A to bylo normálně, musím říct, to bylo opravdu jako vzor, protože si dělali exkurze, se tam jako různě, každý tam si tam dotáhl nějaký příbuzný, prostě koukat se jako za to, hele to Jelena, nebo tenhle, ty jste koukala opravdu tenhle tam, že to ty zuby a my na úplně vyřízený prostě. A my se jako nás to z začátku bavilo, pak člověk si jako sednul a trošku zpytoval to svědomí, jestli je to úplně přesně, tak by to mělo být. Ale ta fascinace na začátku tím byla, neříkám, že byla samozřejmě dobrá, v žádném případě ne, ale pokud máme děti upřímný, tak říkám upřímně, jak to fakt chodilo. A samozřejmě to, že ten prostor vypadal asi tak 10krát větší, než ve skutečnosti byla to obyčejná králíkárna, do toho samozřejmě rekuperace vzduchu na bodě 0, takže tam opravdu nebylo vábno. Když se prostě dělali jako, když se tam jako uklízelo jednou za čas, tak se stěžovaly ty uklízečky, jestli tam nedá dýchat a podobně. To se samozřejmě vystříhávalo z těch proslovů, když to tam jede, stěžovali si na to vůni. No teda.
To nějaký prašik. Já jsem se zeptal, jako já jsem byl zvědavý na tu reality show, ale když mi říkáte, že to vlastně byla jakási zoo, jako tak jsem z toho upřímně vyděšený. Já tam, že ty lidi, ale jako neříkám, že ta první vlna, jo, ale ty další už oni to chtěli prostě. To už jako je opravdu, já jsem si musela zvyknout na to, že ty lidi tam s tímhletím jdou a chtějí to prostě. Oni samozřejmě v důsledku si neuvědomují, co to znamená 3 měsíce být zavřený prostě v tom prostoru, prostě to nikdo nedomyslí, jo. Ale prostě ta realita toho, že nebude vidět celý národ a že prostě to teda dají a takže to nemůže být malý a prostě blablabla, jako a ta touha po té slávě je teda opravdu někdy úplně sebedestruktivní toho ohledu. No právě, že byste dřív říkal, že vlastně to z toho komíníka nebo koho nebo neudělá vlastně herce, že jo? No a to si teďka, i ty lidi po 10 řadách těch reality, že to stále jako do určitý míry myslí, ale zase na druhou stranu tam potom chodili v některých těch částech u těch vyvolených především, že bratr skončil, tak tam chodili už vyloženě, že měli opravdu najetý chování prostě, jak se mají chovat, měli jako na schlížení ostatní řady prostě různě po světě a opravdu směli, to se ukázalo potom v případě 2 těch vítězů, který potom úplně zapadá, opravdu se tam cíleně šli vydělat ty parky a podařilo se jim to. A to byly 2 ty vítězové a o nich nevíte ani popel a mají těch svých 10 mega, jsou šťastní prostě a klobouk dolů jako. Jako já v životě by mě to nenapadlo, že bych to neudělala, připadá mi to morální zvrácení v mnoha ohledech prostě, ale pokud to dokázali dotáhnout jako projekt, prostě, který si naplánovali, dali tomu ten effort, tak to teda klobouk dolů. Jako, je to prostě v obou stranách hra. Tak já bych to teď tuhle chvíli uzavřel naši část, kdy jsme se tady vás vy, a teď jste my, pardon, já už jsem úplně někde jinde. A zeptal bych se diváků, jestli mají chuť se na něco zeptat Lady Abbásové. Já pracuji v Národním ústavu duševního zdraví, to je takový velký výzkumný ústav nový. A část z nás tam zabývá stigmatem a destigmatizací duševního zdraví a duševní nemoci. A my máme samozřejmě k dispozici spoustu studií z celého světa, hlavně z rozvinutých zemí, ale třeba informací z rozvojových zemí není moc. A já jsem měl to štěstí, že jsem měl možnost žít nějakou dobu v Africe a v Asii. A spoustu těch věcí z těch společností beru jako velice inspirující. Nikoliv primitivní a zaostalý, jak je to bohužel jako často ještě podáváno. Ale třeba nemám jako moc osobních zkušeností z duševní nemocí. A obzvlášť mě třeba zajímá, jestli máte nějaké zkušenosti od těch Masajů, protože obzvlášť si myslím, že přírodní národy nám mají co dát a co říct. Tak jestli jste se s tím osobně setkal, třeba v keňské společnosti s přístupem k někomu s duševním onemocněním a nějak, třeba u těch Masajů nějaký jakoby zajímavý způsob, jak to řešit. Já se obávám, že tam sám, jak říkáte, že jste tam, je fakt obrovský rozdíl mezi městem a vesnicí. To je fakt jako 100 let, 150 let. Takže to, co si troufám říct o městě, v žádném případě nemůžu říct o vesnici. A ta komunita Masajů, v které teď já funguju, to není ani vesnice. Jo, tam opravdu není nic. To jsou úplně, oni žijou úplně těm nejpůvodnějším a způsobem života, neumí žádný jazyk, prostě rodí děti, nosí si vodu prostě z řeky, která je pod tláku daleko. A vlastně teď mají první generaci, která chodí jako do školy a ta škola končí v 6. třídě, takže tam prostě jako terminus technicus duševní nemoc, nebo přemýšlení nad tím, zda jsem duševně zdrav, nebo co to vlastně je, tak ani není možné zjistit, protože nemáme komunikační level, jo, natož, a ani ty lidi, kteří prostě tou masejštinou umějí, což už tam ani pořádně nežijou, ty Běloši, kteří tam původně kdysi dávno byli, a tyhle ty, kteří tam žijou, tak neumějí. Ale ty lidi tuhle kategorii vůbec nemají. A vůbec celkově prostě jejich pohled na nás, co my všechno jako řešíme za věci, je až jako s úsměvem a až despektem. Jo. Prostě jak se zaobíráme sami sebou a jak prostě přemýšlíme předtím přesně jako nad tím, jestli tohle je správně nebo ne. Oni prostě přemýšlí nad tím, jestli mají jako co se dá do úst a jestli teda jejich děti se dožijou dalšího roku nebo ne a jestli se dostanou do školy. To je moje zkušenost. Na druhou stranu, pokud jsem se tam setkala s lidmi, kteří jsou duševně chorí, tak to většinou mělo co dočinit s alkoholismem, už jako jakýsiho postupu, jako a to těžkého, protože ten stejně jako u Aziatů, tak většině reagují na alkoholismus úplně jinak. Jako místní alkoholik je opravdu někde jinde, než je ten náš.
I z toho důvodu, že je teda samozřejmě kvalitativně někdy úplně něco jiného, jsou denaturovaný lihy. Vzhledem k tomu, že mě bavilo prvních 7 let testovat místní lokální, takzvaný Changa, já jsem měla opravu z toho, tak jsem, tak jako můžu říct, že opravdu jsou to docela teriáky. Takže já jako obecně, co se týče jako stigmatů z nemocema tak je to prostě blbý, prostě ta Afrika funguje, myslím, že 200 let zpátky, prostě samozřejmě homosexualita, já nevím, deformace různý a teď třeba jako je velmi výrazně se myslím mění pohled třeba na handicapovaný, na lidi jako obrně na polio, tak už to nejsou prostě lidi, kteří jsou posedlí ďáblem, nebo jejich rodiče prostě museli spáchat nějakou hrůzu v nějakých životech před, a proto mají takhle deformované děti, což se dost často dělo prostě, dost často se děly rituální, jako, nebo dítě se prostě zabilo porodu, protože viděli, že prostě nemůžeš přežít a nechtěli se tím zaobírat. Jo. Takže tam celkově prostě přístup k tomu, mám 10 dětí a mám jich 10 protože vím, že jich 5 přežije do nějakého produktivního věku a těch 5 se o mě postará a možná z toho 3 vydrží a postarají se o mě, až budu dospělý, až budu starý úplně. Je pořád ještě znát, jo. Ty lidi prostě, jakmile nejste plnohodnotně jako v pohodě, tak než by nad váma zlomili hůl, ale ta společnost má tendenci je jako odstraňovat, jako nemít je tam. A extrém třeba jsou albíni, že v Tanzánii to pořád ještě funguje, takže prostě albíni jsou vyloženě jako vyvražďovaný. Jsou dokonce, jako se říká, a to hodně funguje v Nigerii, no teďka velmi intenzivně, prostě jsou trhy s údajně jako, jak to řeknu hrozně, ale tak jako fakt je, jako s rozhodnutýma kostma, prostě jako albínů, jako prostě práškem, který zvládne zahnat veškerý chmury a právě i duševní nemoce prostě, ale jako, a na té vesnici je to tvrdý, prostě ty lidi, oni je berou jako místní blázny, ale jako buď je úplně vyčlenějí, a nebo je prostě ponechávají, tak až si jako dožijou, když nejsou agresivní. Když jsou agresivní, tak je prostě z té komunity vyrazí. Ale v tom místě je to zase nějak jako jinak. Protože tam to většinou podle mě má společně. A hlavně si myslím, že spousta právě těch, kteří už tu duševní nemoc mají, tak začnou plastat. Jo, prostě, nebo začnou, prostě oni nemají žádné prostředky na to, aby jako tu svoji, jako ty své problémy nějakým způsobem řešili, tak ty prostě upíjejí. To je teda dost častý, to je pravda. Je tak. Já bych se možná zeptal, jestli nám říká něco jméno Mali Doma Sone. A to je člověk, který je Afričan z Burkina Faso, který byl nějakou dobu v klášteře a měl se stát snad mnichem nebo knězem. A pak se utekl tam, vrátil se k otci do své rodné vesnice a tam prošel zasvěcovacím rituálem a pak nějak řekli, že stejně nikdy nebude už ten domorodec a že je takový pořád bílé nějak moc a že by se měl vrátit mezi bílé a teďka šíří po světě nějak moudrost z Afriky vlastně a také se nějak vyjadřuje k tomu, jak my tady zacházíme s lidmi, kteří mají takzvanou duševní nemoc. A tak mě nějak napadlo, jestli byste třeba k tomu něco nechtěla říct o té nějaké moudrosti domorodé z Afriky, jestli by to třeba nemohlo nějaký nám pomoct tady v tom strukturovaném světě a vůbec v tom pohledu, jak se dívat na lidi, kteří třeba právě mají nějakou takovou divnou nemoc, slyší hlasy, jo. Setkala jste se třeba někdy s šamanem? S šamanem jsem se setkala. Setkala jsem se asi se 3, ale troufám si říct, že snad jenom jeden byl opravdový šaman. Koho bych si asi dovolila nazvat šamanem v tom smyslu slova, o kterém mluvíte vy. A bylo to v Nigerii, která je strašně zvláštní zemí v mnoha ohledech. Nigerijci sami o sobě jsou jako strašně těžce zkousnutelní pro Afričany a vlastně pro všechny, kteří do té Afriky jezdí, protože se říká, že Nigerijcům se nemá věřit. A má to svoje podstatnění. I když by se nemělo pracovat s předsudkama takhle blbě, jste neslyšeli, ale o tom bohužel dost často pravda, ale právě voodoo a vlastně veškerý ty úplně původní šamanské praktiky a pochází především z oblasti Nigérie. A oni se právě z Afričany hodně Nigerijců bojí. A musím říct, že když se tam jako setkáte
s tím opravdovým šamanem, tak získá ta respekt. Musím teda říct, že jako bez diskuze, že tam to funguje, ale jako vy jste si mě ptala něco jiného. Já samozřejmě, kdybych na tohle měla odpověď, tak bych páchala úplně jiné věci a dobro po celém světě, že bych možná vyřešila nějakou strašně velkou filozofickou otázku nebo něco takového, ale já si myslím prostě obecně, že ten přístup té Afriky nás může obohatit v tom, že ty lidi opravdu a smrtelně vážně jsou prostě příjícní. Že prostě dokážou se dát, dokážou se rozvat, ale díky tomu i přijímat. Prostě nepřemýšlí prostě nad tím, až tak moc dokončí moje a začíná tvoje, myslím jako majetek, v tom hmotném slova smyslu. A díky tomu jsou prostě ušetřený spousty jako vnitřních konfliktů, ale těch vnějších prostě. A tohle mě naučila Afrika nejvíc. Já jsem se vlastně naučila nelpět na věcech. A prostě uvědomit si, že všechno má svůj čas, všechno prostě dojde svýmu cíle, že to prostě ta cesta, a nejsem fatalista, ale že ta cesta prostě nějak dopadne. A já jsem ta, která je prostě stejně tak, jako tak musí přijmout. A je na mě, jestli já se z ní popo, anebo jestli ji použiju prostě k nějakému sebezdokonalení nebo sebevzdělání. A to mi teda ta Afrika dala nejvíc v tom duševním a v tom hmotném, prostě, že opravdu jsem se naučila nelpět na věce. Prostě jako příroda za všechny, já jsem tam žila v takovém slamu a prostě protože jsem tam všichni se navzájem navštěvují, tak jako začali navštěvovat taky mě. A vzhledem k tomu, že tam nebyly žádný zámky, nic, tak jsem jeden den jsem zjistila, že jako tam nevidím kluka v mém věku, tam někdo běží jako s mým Walkmanem, a tak jako jsem teda ještě s Walkmanem, jsem tak jako koukala, prostě říkám, hele sorry, to je moje jako. A mi říká, počkej, no ale tak já jsem si to od tebe vzal, nebo to doma, a mě jako docvaklo vlastně, že já jsem je pozvala do svého prostoru a tím jsem jim dal najevo, vlastně, že je přijímám. K tomu přijímám se vším prostě do svého světa, a kde mají v úzovkách jako ten nárok na to si to moje vlastně ne jako přivlastnit, ale prostě to půjčit, protože to prostě patří všem, protože já jsem to gesto toho, že jsou u mě vítání dala. A tohle mě hodně posunulo, takže já prostě nepřemýšlím nad věcma hmotně. No. A co se týče toho duševního, tak to jsem řekla. Já bych možná jenom chtěl ještě navázat tady na pána z Národního ústavu duševního zdraví, tady dvakrát padlo slovo Nigérie, nebo jméno země. A chci říct, že to je zajímavé možná i pro vás, že v Nigérii se uzdraví snad ze schizofrenie víc lidí než ve vyspělém světě, že je studie Světové zdravotnické organizace, možná by mi to tam pán mohl komentovat nějak, ale jenom 16 lidí tam bere léky, protože 16% lidí bere léky, protože víc prostě nemá peníze na to, aby brala ty léky, a tak používá nějaké jiné metody, zřejmě si projdou tou nemocí až nějak k tomu, že se uzdraví. A je to několika letá, dlouholetá studie, spíš několika řadách to dělá tu studii, a dělá studie ještě v Indii, v Kolumbii, a zjistili. Já myslím, že to můžete nějak třeba komentovat určitě do tomu. Oni potvrdí to někdy vrátit, ale já jsem to neviděl tu studii. Že skutečně té Nigerii, že se ku podivu uzdraví 2/3 lidí na rozdíl od asi 37% ve vyspělém světě. Neuvěřitelné. Ale já tomu ještě, já vidím, jak to končit, ale to já si ještě dovolím k tomu poznámku. Jako to ještě další věc, která mě a to je zase, já nejsem jako moc člověk, který by běhal za doktorama a neříkám, že to je dobře. Prostě. Já jsem takový ten typ, že jsem spíš líbila, než bych někam šla, že se jako své pomocem různě léčím nebo neléčím prostě. Ale tak jako tak prostě, když už mě je blbě, tak mám tendenci se zase prostě předákovat všem, čím prostě potřebuji, abych mohla fungovat dál. A je strašně zajímavý právě vnímat to, jak je u nich pohled prostě na lékaře, léčitelství, léky a medikaci vůbec jako celkovou. Protože prostě v Africe je lékař, potažmo šaman, nebo šaman, potažmo lékař, prostě braný jako poslední instance. Tam za ním se jede jedině na káře, když už se prostě jako nemůže nijak, jste polomrtvej a vůlezete se. Ale na to konto zjistíte, že prostě 90% těch věcí se prostě dá přežít.
Jakože prostě když máte chřipku, no tak je logický, že budete prostě 14 dní doma, nebo týden doma. Že prostě když je malárie, to je zrovna blbý příklad, no to zapomeňme, ale prostě to není dobrý vůbec příklad. Prostě, že se ty nemoci, že prostě my máme tendenci ty věci zrychlovat, uspíšit, jsme netrpělí, nedočkaví, chceme to teď prostě, protože my to přeci máme tu situaci v rukou. Jako. A já jsem pánem svýho času, osudu, rozumu prostě a situace a díky tomu se potom dějou ty věci, které prostě na sebe nabalují a zase nejsem fatalista, ale tak to opravdu je. Já jsem jako, tak jak já jsem se tam naučila být trpělivá, jak já jsem netrpělivá, jak jsem prostě roztěkaný typ osoby, tak tam já jsem úplně maňána, já tam sedím den, dva, mě úplně šumák, jak jsem se to naučila a těším se vlastně na to. Jo, že prostě čas není jednotka a ono vás to sklidní, prostě přijmete ty věci prostě přirozeně. Já když budu nemocný v Africe, tak je mi to úplně jedno. Prostě já vím, že když bude nejhůř, mi na tu kárku prostě dají a odvezou mě tam, kam potřebuju mě odvízt, což se taky párkrát stalo, vylečili mě. Já si pamatuju, že mám takový zubaři, to je první věc, jako tady v Čechách, dokud to ještě ne, mimochodem, ale jako, takže věřím tomu, že co říkáte, že prostě se může ukázat, že některý prostě jako nemoci, které máme tendenci léčit zázračnýma všemocnýma pilulkama, se vlastně můžou v finále jako vyléčit sami a může to být i případ schizofrenie. Tak, závěrečná beseda projektu Studia 27 podpořeného z norských fondů skončila. To, co bude pokračovat ve Studiu 27, už nebude podpořeno z norských fondů. Nicméně doufám, že se tady nebo jinde ještě shledáme. Moc děkuji vám za pozornost a hlavně našemu hostu Lejle Abbásové za to, že se s námi podělila o svoje zkušenosti, zážitky a tak dále. Děkuji. Děkuji za pozornost.